Jak na to ty koukáš vlastně toho, že tady těch mocností je jakoby pár, že jo? Kde se hraje ta velká hra, kterou člověk nemá šanci dohlídnout. Jak ty koukáš na to rozložení sil a vůbec v souvislosti s tím konfliktem na Ukrajině? No, tak hele, včera byl zveřejněný článek, ve kterým jako renomovaný americký novinář, nositel Pulitzerovy ceny, popsal a dovodil, není to úplně neprůstřelný, protože zjistit takovou věc není možný téměř najisto, ale dovodil, že prostě ten Nord Stream vyhodili do povětří Spojený státy. Jo, jo, což má... Nerých, jo, někde. No, fakt, to, no. Ano. To je... My jsme se o tom bavili s pár osobnostmi tady, ale... Dojen americký žurnalistiky, nositel Pulitzerovy ceny za váleční zpravodajství o válce ve Vietnamu. 85-letý pán, jo. Který napsal i věci, které, řekněme, jsou jako problematičtější z hlediska faktografie. Uvidíme, co ten článek přinese, ale popravdě řečeno, ani na vteřinu jsem nevěřil, že to mohlo udělat Rusko. Proč by to dělalo? Teď to byl přece obrovský zdroj jeho příjmů, ten plynovod. Jo. Čili naopak, jako v zájmu Spojených států logicky takováhle věc mohla být. Já se jako vlastně snažím držet tu hranici, která, ale ta hranice je těžká. Je, je těžká. Protože před zapnutím kamery, že ta hranice... Čemu se vlastně přesně dá v tomhletom světě věřit, aby člověk nepapouškoval to, co nahoře chtějí, aby jsme říkali a mysleli si, a to, co vlastně přežvikuje ten mediální mainstream, a zároveň, aby se člověk nedostal do toho víru, té konspirace, který pak točí a už vás odnáší úplně prostě do jiného světa, ve kterým je to taky všechno jako vlastně podivný a nebo naopak všechno pěkně sedí do sebe, ale to je taky špatně. Taky nebezpečí. To znamená, vlastně u každé té jednotlivé věci si člověk musí zvažovat a vzít si z ní třeba jenom část nebo zkusit si to vlastně poslepovávat sám dohromady. Jo. Není žádný kanál na světě mediální, který by stálo za to sledovat a říkat si tak dobrý tohle, když budu sledovat těch svých 20 minut nebo půl hodiny denně, tak budu vědět všechno podstatné a bude to pravda. Tak to bohužel jako není. No, spousta lidí tak vůbec někdy bylo. Lidí žije takhle. Každý má ten svůj kanál a tam si tohleto... No já vím, ale ty lidi nemůžou se přece zabývat 12 hodin denně tím, kde je pravda u každý té věci. A v tom teda ten mediální mainstream selhává víc než ten alternativní, protože ten mainstream měl tu důvěru na začátku, že jo, těch lidí. To, co se prostě psalo v novinách, to bylo v zásadě tak jako přijímané, mělo to nějaký pravidla, mělo to nějakou etiku, museli se ty zdroje ověřovat, netiskla se prostě automaticky v tady vládní propaganda, nebo možná, jo, možná, že to tak bylo vždycky. Těžko říct, no. Díky za ten Nord Stream 2, že jsi to přiblížil, já jenom krátký, takhle spíš do diskuze, že jsem na to koukal selským rozumem. On si říkal, když 3 americký prezidenti to kritizovali za sebou. Jo, tak to je fakt. Tak to je divný. No. Druhý fakt je, že když to teda se prokázalo, že to Rusko neudělalo, tak začalo být mediální ticho. A jakmile je mediální ticho, úplný, tak je to prostě, jak říkal jeden host, který se setkal s Janem Berichem, tak je všechno jinak. Já jsem si říkal, jediný zprávy, které byly, že dánská a švédská policie hledá něco v moři. Jo? No. Už pátý měsíc. Tak přitom... Dva potápiči. Ten, no přesně, jo. Přitom ten útok, to je jako... Jednak je to teroristický útok, jednak je to prostě věc srovnatelná významově, jo. Dobře, tady nezemřeli lidi, ale jinak je to významově teroristický útok na úrovni prostě toho světového obchodního centra. Jo, to jsem tušil, že řekneš, protože a taky mě to napadlo. Jako ten plynovod zásoboval půlku Evropy teplem, jo. To prostě, to není jako věc, jenom... Nelze to srovnávat, protože životy, ale tady jde o ten akt vlastně. Významově, smyslově, no, jo. Tady tohle, jako to, že tohle vybouchlo, se dotklo obrovského množství lidí v Evropě, mimo jiné teda cenama samozřejmě. Že? No a teď, kde vznikly ty koalice proti terorismu? Jak to, že celosvětově není tady volání, potom musíme dopadnout pachatele, který tohleto udělal, padni komu padni. Jak to, že vlastně se to podařilo úplně vymlčet během toho posledního půl roku? Německo, který mu se vyhodil do povětří projekt za jako obrovský prachy, i strategický projekt toho, jak oni, kteří nemají energie, tak si prostě takhle jako dováží jako...
dlouholetý výsledek prostě východní politiky Williho Branta, to není věc, která by začala před týdnem. Jako, no. Čili, a do toho vozíme ten jako skapalněný plyn ze Spojených států, což, Německo mlčí, což je brutální jo. svinstvo ekologický. Jo. Já jsem moc rád, já to teď neříkám z toho důvodu, že strana zelených a tak. Jasně. Já už jsem před 10 lety sledoval, co ten břidlicový plyn je za svinstvo. No. A udělal jsem tady k tomu, to si přátelé šli dohledit, asi 5 rozhovorů, kde vlastně jdeme fakt do podstaty těžby tím frakováním. No, jo, to jenom na americkém území, a teď klima klidně nechme stranou, ale to na americkém území otepluje planetu o 1,5 stupně. Poškodí to ty radioaktivním způsobem ty spodní vody. Jasně, a pak se to tankerama vozí sem. Jo. Americko-čínská investice. Poláci, který mají obrovský mindrák z Ruska, tak Orlen prostě chtěl tohleto investovat za každou cenu, to udělal v Polsku, když viděl, co by jim to zničilo s územím, tak to zrušili. A my tohleto pod nálepkou Green Dealu vozíme takovýhle svinstvo sem. Jo. To je jako neuvěřitelné. Tohle je jako neuvěřitelný jako fake, jako který se děje. Jako, já to teď říkám takhle odvážně vlastně poprvé, protože si vážím toho, že taky mluvíš jako na rovinu, ale břidlicový plyn to doporučuji teda všem ke studiu, protože to mi hlava nebrala, co to je. Já ani jako po přečtení jednoho článku člověk nemůže říct, že ano, Nord Stream vyhodili do povětří Spojené státy, ale je to aspoň otevření debaty, který je podložený nějakou analýzou a nějakýma jako krokama, které jsou tam doložený. A snad se tím někdo bude vážně zabývat, protože to přece není možný. Jako. A když jsem se k tomuhle tomu jako formou příkladu snažil odpovědět na tu otázku po tom ještě globálnějším nadhledu. I v té výzvě, v tom textu té výzvy na začátku, vlastně, kde se snažíme popsat tu situaci, jaký vidíme, a pak je 5 nějakých požadavků, tak vlastně říkáme, ano, ten konflikt se odehrává na Ukrajině a zdánlivě vypadá jako konflikt Ruska a Ukrajiny. Ale ve skutečnosti Ukrajina je tím bojištěm, který nese ty největší náklady, včetně nákladů na životech. A ve skutečnosti je potřeba jako odzoomovat trochu, ale a vidět tu globální mapu, kde najednou jednak ten fakt sám, že to je jako těsně u těch ruských hranic, tohle by prostě Spojené státy nikdy nepřipustili takhle blízko u sebe. Takovejhle konflikt, že se vám tam rozšiřuje jako nepřátelská aliance, no myslím vám na to, jo. Tím se vracím jako obloukem zpátky k tomu americkému radaru. My jsme už u toho amerického radaru říkali, pojďme jako, dobrý, tak tahle země je v NATO a tak dále, ale pojďme neeskalovat další zase prostě hrozbu pro toho druhého. Ty mezinárodní vztahy jsou přece založeny na tom, že vy musíte se umět vcítit do bezpečnostních pocitů těch zemí, které jsou na té jakoby druhé straně. To znamená, musíte se pokoušet chápat i to, jak se cítí to Rusko, když se mu tam blíží to NATO. Tak nenechají to tak daleko dojít a radši tam vlítnou, což je pak to, co všichni jako odsuzujeme, ale něco tomu předcházelo. Předcházela tomu řada věcí. No. Tak já to v žádném případě nevomlouvám, ale je v rámci mezinárodních vztahů pro udržování míru je potřeba umět se vcitovat taky do bezpečnostních pocitů prostě těch ostatních zemí, se kterými nesouhlasíme.